Milí přátelé, v posledním týdnu jsem mohl číst a sledovat několik vyjádření zástupců Pentagonu, zástupců Bílého domu a zástupců jiných amerických politických stran. Často tyto činitele kritizovali postup kurdských jednotek v Sýrii a jejich údajných vazeb k kurdské straně pracujících, která je na seznamu teroristů. Běžný čtenář by si mohl myslet, že Amerika a Pentagon asi jdou proti Kurdům. Ne, to není pravda. Podle všeho Američané a vedení Pentagonu s těmito vyjádřeními chtějí uklidnit agresivního svého partnera v Severoatlantickém paktu, to jest uklidnit Turecko. Jinak ta spolupráce se Spojenými státy a s dalšími zeměmi koalice a kurdskými ozbrojenými silami pokračuje úspěšně a doufám, že v příštích dnech či týdnech Kurdové konečně vysvobodí i další část syrského Kurdistánu, který je okupován do dnešního dne s islámskými zrůdami, který dostávají podporu dle všeho z Turecka, ze Saúdské Arábie a z Kataru. A doufám, že v příštích dnech, kdy budu v Kurdistánu, budu moci se s vámi spojit právě s tou území, která bude už osvobozena. Děkuji.